Vítejte při sledování pořadu Host dne. Dneska s tématem Beskydská sedmička, o které si budu povídat s Liborem Uhrem. Dobrý den, vítejte u nás ve studiu. Možná, že bych měla uvést, že jste pořadatelem letos už čtvrtého ročníku a vy jste mi prozradil před natáčením, že je to hodně náročné, že vám to zabere hodně času, přestože máte spoustu spolupracovníků. Je to tak? No, je to extrémní závod po všech stránkách. Ta doba těsně před startem, to je teda jako masakr pro ten nejužší tým i pro všech těch 200 lidí, kteří to budou potom organizovat ve finále. Co tam je nejnáročnějšího asi z toho vašeho pohledu pořadatele a hlavního organizátora a ředitele asi závodu? Nevím, to by byl dlouhý seznam, to je těžko, takhle vyberu něco. Asi zajistit vlastně všechno to, na co byli ti závodníci zvyklí, takže zajišťujeme zase jako loni speciální vlaky, které vyjedou z Frenštátu, takže vlastně vypravujeme dva speciály o 8 vagónech, takže to se jako nedělá každý den, takže připravujeme vlastně tu přepravu, připravujeme se i na to, že pokud by bylo třeba špatné počasí a začalo pršet, tak ten odpad bude opravdu veliký. Odpad závodníků bychom asi jako, měli říct. Jako, těch, kteří to nezvládnou si v extrémních podmínkách. A vlastně musíme ty lidi zase zpět dovést do cíle, takže na to zase děláme autobusy a osobními auty a sanitky a občerstvení a všechno to dokola zajistit, takže označit trasu. Je to hodně. Je to asi hodně náročné. Nicméně určitě někteří naši diváci Beskydskou sedmičku už prošli, protože za ty 4 ročníky už to byly stovky závodníků nebo stovky turistů. No, jak se jim říká těm vašim závodníci? Turisté to nejsou, protože je to přece jenom extrémní závod, jak jsme říkali. To můžete pojmenovat jakkoliv. Jsou to extrémní závodníci, takhle. Tak, někteří extrémní závodníci nás určitě sledují, ale jsou mezi našimi diváky určitě i tací, kteří Beskydskou sedmičku neznají. Zkusme jenom tak trošičku popsat, o co v Beskydské sedmičce jde. Tak já bych řekl, že mezi těmi účastníky jsou i takoví, kteří si to třeba zkusí jednou v životě a už nikdy nic takového nepodniknou. Takže i takoví jsou. Prostě je to zhruba 10% lidí opravdu, že si chcou vyzkoušet něco atraktivního nebo něco, o čem se třeba mluví a nikdy to nedělali v životě, tak si chcou zkusit, na co to jejich tělo má, pak zjistí, že prostě že na tom nejsou až tak dobře, jak si mysleli a hodně lidí třeba v cíli si řekne prostě tohle už nikdy v životě neudělám, jo, takže i takový jsou samozřejmě, ale pak jsou vlastně závodníci, kteří právě tohle to vyhledávají a jsou lidé, které právě tohle to nakopne, že když třeba ten první rok to nedojde, tak naopak se tomu postaví tím způsobem, že si řekne, to snad není možné, aby to ten ušel a já ne, takže zase naopak je to nastartuje k tomu většímu tréninku a lepší přípravě, takže máme tam třeba teďkom závodníci, kteří to loni zkoušeli a nedošli, ale to prostě za každou cenu to chcou dojít a úplně změnili životosprávu, změnili ten přístup, opravdu to nepodcenili a teď se na to těší, že doufají, že ta Beskydská sedmička je pustí do cíle a dojdou prostě, takže. Beskydská sedmička, řekli jsme, že je to extrémní závod, je o zdolání 7 vrcholů Beskyd, říkám to správně? Tak těch vrcholů je samozřejmě víc, jich je celkem těch velkých 8, když umíte počítat vlastně ten profil, ale těch 7 je hlavních vrcholů Beskyd s převýšením nad 1000 metrů. Znamená, že vy jste mi říkal, že délka je okolo necelou 100 kilometrů, nicméně hlavní je to, že je tam důležité a hlavně náročné to převýšení. Na sedmičce je, když to říkám v uvozovkách, vražedné to převýšení, protože v podstatě se nejde vůbec po rovině, tam je to buď nahoru do kopce nebo z kopce a paradoxně největší problém je dostat se dolů, to znamená ty sestupy nebo seběhy. Dnes jsem si povídala s horolezcem Liborem Uhrem. Děkuji vám za pozornost, vám děkuji za rozhovor a hodně zdaru tento týden na Beskydské sedmičce. Děkuji, nashledanou.